Organizátorem projektu e-shopista je konzultační společnost Acomware. Tam zůstávám, četl jsem takovou zajímavou diskuzi s výrobcem nějakých počítačových čipů. Kupdivu nebyl v Číně, ale byl v Americe. A říká, já vždycky znervózním, když se mi začne nějaký čip prodávat moc dobře, protože co se stane, okamžitě přijde Číňan a popálí ho. Že jo? Protože už tam cítí potenciál na to, aby tam nějakým způsobem vynikal. Takže my se snažíme prodávat věci, které lidi potřebují, ale je to spíš, řekněme, specifický sortiment a specifický sortiment vyžaduje prostě specifické řešení, specifický přístup. Pokud budeme prodávat plenky, tak budeme určitě používat jiné formy marketingu, protože maminky jsou určitě sdílnější v sociálních médiích, jak se do které plenky čůrá. Náš zákazník není tak sdílný, jak se který hřebík zatlouká. Jo, čili tady my k tomu musíme přistoupit trošku jiným způsobem a proto některé naše postupy vypadají trošku jinak než jiné. Já bych možná ještě zdůraznil ten katalog, protože jestli si to dobře uvědomuji, tak on měl obrovský význam v tom, že byl propojený právě s tím call centrem. Že jo? Ty jsi mi když si říkal, to spousta let myšlenku, když jsme byli u tebe ve firmě, že prostě filozofie tvoje stojí toho katalogu na tom, že špinavý chlap jo, v garáži teďka spravuje auto a prostě teďka potřebuje něco. Prostě v těch špinavých rukách nejde někde do kanceláře, jo, nejde se umýt, ale otevře ten katalog a prostě zavolá na to své známé číslo a tam řekne svoje ID, že jo, a operátorka už to objedná. A nebo neřekne, že ho neví, že jo. Někdy řekne IČO a nikdy neřekne, protože kolik ho neví, těch operátorek bylo v době vrcholu tohohle katalogu a toho call centra? Hele, já myslím, že u nás v Čechách sedělo, řekněme, do 9 lidí, v Polsku 6, Slovensko 6, Maďarsko, nevím, kolik tam je. Jako byl to relativně slušný stádečko, jenom v Čechách jsme handlovali nějakých řekněme do 5-6 tisíc hovorů do měsíce na inboundu. Uhum. Je to ten outbound, kdy prostě volá, říká, máme pro vás půjčku a máme pro vás kredit, a máme pro vás tohle ne. Prostě to byly čistě příchozí hovory, které ty operátory obsluhovali. Čili samozřejmě byla výzva tohle se snažit nějakým způsobem převést do onlineu a ten online na to zá musel být připravený jaksi výkonově a musel být nějaký důvod pro toho člověka, aby tam šel, protože samozřejmě pochopitelný je, že ráno přijdu, teď tím rezavým kladivem tluču do toho špinavého auta, po svačině si dám kafe, listu v tom katalogu, zvednu telefon, zavolám. A tady ty návyky bylo relativně obtížné změnit. Je fakt, že máme významný procento třeba manželek, který objednávají doma, řekne, mámo, objednej, tak žena jde a objedná, děti objednávají, protože řadná velká jako skupina našich zákazníků nejsou ty klasický IT zákazníci, když budu prodávat elektroniku a budu nakupovat na Alze, v CZCčku, v Mironetu, tak ta, řekněme, gramotnost, a já bych nechtěl gramotnost našich zákazníků žádným způsobem snižovat, myslím tu počítačovou nebo internetovou, ale pokud do toho člověk sedí 8 hodin denně, má jiný návyky, když do toho stojí 20 minut týdně. Čili bylo potřeba k tomu přistoupit trošku jiným způsobem. Vůbec to vaše, ten váš vstup jakoby do toho onlineu nebo postupný zžívání se. My jsme se tady bavili o určitých milnících, že jste šli do inzerce a pak jste měli prostě ten katalog a začalo postupně nahrazovat ten online. Tak ještě je tady určitě jedna věc, kterou bychom měli zmínit, a to sice to, že vy si vyrábíte sami vlastní produkty, aspoň teda některé. Teď odhledněme od toho fotorobota, o tom se budeme bavit později, ale jak tohle jakoby zaváží v té branži? Jak tohle je jakoby konkurenční výhoda nebo jaká je to komplikace? Možná, že to souvisí s tou filozofií, kterou máte, nějakých kvalitních produktů, jestli k nám k tomu můžete něco říct? Tak ono se nám to částečně vleče z těch historických dob, v době, kdy jsme měli 60 výrobků a z toho bylo 58 z naší vlastní produkce, tak se snažíme ty, které se ještě dá prostě udržet, tak se snažíme v tom sortimentu mít. Samozřejmě. Klíčová věc, dá se udržet, takže už jako třeba tu výrobu přesouváte někam do levnější končin, Čína, nebo? Já myslím, že teď je trend přesouvat výrobu zpátky. Přesouvat výrobu do Asie, to je fenomenální myšlenka, byla fenomenální v době, kdy my jsme v té Asii začínali před 10-15 rokama, kdy nás tehdejší velitel zahraničního obchodu Vašek Křišta, který už tam byl hodně prostřelej, tak nás tam uvedl a naučil nás mnohé. Tak tenkrát dělník v Číně měl 2 500 korun měsíčně, plus minus, odhadujme. A tady se s oblibou říká, že pracoval za misku rýže. No, to zase tak dramaticky nebylo, ale fakt, že ta úroveň třeba pobřeží a vnitřní Čína byla jako dramaticky odlišná. A dneska ten dělník v Číně má 15 000 korun měsíčně a chtěl by iPhone a chtěl by auto. A to už je samozřejmě problém, protože ty ceny v té Číně raketově rostou a dokonce by se dalo říct, že nekopírujou, řekněme, kvalitovou produktivitu. Takže tady nastává problém a řada firem dneska migruje výrobu zpět.
Apple začíná vyrábět svoje zařízení zpátky ve Spojených státech. Já bych nechtěl hledat nějaký paralely mezi náma a Applem, to by bylo nesmyslný, ale tady obecně v Čechách, myslím, narážíme na problém, že lidi zapomínají umět. Tady panovala dlouhodobu taková ta filozofie, že my budeme ty bílí, chytrý, nadřazený, my budeme konzumovat, eventuálně budeme provádět nějaké služby a vymýšlet patenty a oni budou makat, naskládají to na ty palety, europalety a pěkně nám to pošlou v těch kontejnerech, my to tady zkonzumujeme, máme slavný, že jo. No a ona situace se jaksi mírně otáčí, ale ten děs, který mě naplňuje, není ani to v té oblasti výroby v té Asii, protože dneska pokud chceme dělat na nějaký úrovni, tak si koupíme my i Číňani japonský stroj nebo nějaký jiný stroj, zaplatíme podobnou cenu za to zařízení. Ve věci nástrojů samozřejmě můžeme dělat levnýma, já nevím, vyráběnýma v Koreji, nebo můžeme dělat dražšíma, třeba izraelskýma, to je celkem jedno. Ale tady se ty rozdíly do značné míry smazávají. Může se sice jevit jako levnější pracovní síla v Asii, nicméně lead time takové položky, řekněme 3 měsíce, 4 měsíce, čili pro menší položky je to velmi obtížně ředitelná komodita. A pokud mám NCčko na hale a ideálně si k němu umím stoupnout a případně si na něm něco udělat, nebo mám tým lidí, který to zná, tak ta reakce v řádu hodin nebo minut, co znamená ve vývoji, je nezastupitelná. A samozřejmě další věc je ten transfer toho know-how, že kdo obchoduje s Asií, tak dlouhou dobu platilo, že pokud jsme tam neměli svého kvalitáře a člověka, který to ty Asiaty učil, protože nějaký třeba barevný zapojení vodičů, jak to přijde, tak to tam je, že jo. Čili pak dokonce existuje terminus technicus přeznačení vodičů, že jo. Přinášel elektrikář se řítil ke žlutozelenému vodiči a pak seděl takhle s hvězdičkou a tam hlavě a prostě se divil, jak se to mohlo stát, že jo. Čili následovalo přeznačování vodičů a spol. Já si myslím, že když jsme se podívali na ten příklad toho Apple, tak Apple dlouhou dobu určitě mu vyhovovalo, že vyrábí za, řekněme, $100 v Koreji iPhone, měl relativně velkou marži. Ale dneska je to v situaci, kdy Korejec umí vyrobit díky tomu všemu know-how, který se mu tam dostalo, řekněme podobně dobrý nebo srovnatelný, já bych nechtěl se dotknout ani jablečního, ani toho druhého tábora, tak umí vyrábět srovnatelné zařízení. A teď je samozřejmě problém, protože to by bývalo nebylo. A já si myslím, že jestli se nad tím ty kluci zamýšlí, tak si možná říkají, kdyby celou tu dobu platili za výrobu toho iPhoneu v Americe o $100 víc, tak se jim to 1000x vrátilo. Takže tady si myslím, že je určitá disbalance a navíc ten boj, který já dneska vnímám s Asiatama, není ani tak v úrovni, řekněme, levný pracovní síly, ta se vytrácí. Ale já mám takový nepříjemný pocit, že Asiat nás bude porážet, napadá, čím nás bude porážet islamista, ale tu tady teď nebudu jmenovat. Ale Asiat nás poráží zcela nečekaně pracovitostí, vytrvalostí a vzdělaností. Protože soudruzi v Číně pochopili, že se asi vyplatí zaplatit světovým profesorům světové ceny a dovzdělat si svoje čínské studenty na očekávanou úroveň, protože oni jsou všichni mimořádně motivovaní. A my tady s klukama, fotografama se snažíme víc než rok právě na projektu Fotorobot docílit nějakých vytříbených algoritmů pro zpracování obrazu, relativně sofistikovaného. A banda 20 Číňanů ze Stanfordu, kteří začali o 3 měsíce později, pomlčel bych o té dotaci $1 000 000, kterou k tomu ještě dostali, ale to v principu na věci vůbec nic nemění. Ty kluci mají fenomenální algoritmizaci a naprosto neuvěřitelné výsledky, nad kterýma zbytek světa sedí na zadku. Čili jako už to není prostě čen, který jí tu rejži a provádí nekvalifikovanou práci, ale málo kdo si uvědomí, kdo není v přímém kontaktu s tím trhem, že tam vznikají takovýhle věci. Ale primárně v oblasti IT je potřeba říct, že my strojaři, když se pojáme na termín, řekněme, šanghajská konstrukční škola, tak to není jaksi ještě zcela ideální. Ale to tempo je mimořádný. Čína je země, která má kosmický program, která se snaží stavět civilní letadla. Nevím, čím budeme lítat tam potom. Teda. A je tam potenciál. Pozor na to. Má tady zkušenosti třeba někdo s čínským trhem? Nebo chce se na někdo něco zeptat ohledně čínského trhu? Jak tam vyrábět, jak tam produkovat, jak sem dovážet. Možná, že teda brzo bude doba, kdy budeme levněji vyrábět tady,
že ty levné trhy a ta levná práce. Tak možná, že ten rozdíl ještě tak tady, no. Stírá, že ta flexibilita, když máš CNC stroj, to pan Hrbáci říká, že jo, že sice to vyrobíš trošku dráž, tak náklady na transfer, náklady na čekání, že jo, náklady na neuspokojeného zákazníka, že už to pomalu převažuje. Jo. Zatím jsme stavu u těch, řekněme, věcí s vyšší přidanou hodnotou. U nás je problém těme cena energie, cena materiálu, energeticky náročné procesy, tepelné zpracování. U nás si můžeme dovolit provádět, řekněme, kalení u precizních věcí, nějakých částí nástrojů a spol, kde to zafunguje. Provádět nějaké žihání a spol nějakých velkých odlitků je prakticky nemyslitelný. Na druhou stranu ale drivuje to, ale to tady asi vůbec nikoho nezajímá, třeba k plastbetonu a podobným materiálům, který se dělají lože obráběcích strojů, protože ten tu věc lze udělat na hotovo tady a odpadá problém s přepravou. Čili zase na druhou stranu, co je cenný, že ten technologický vývoj v Asii akceleruje násobně vyšší technologický vývoj tady v Evropě. I když byly doby, kdy to tak jako úplně nefrčelo, před krizí do 2008 platili takový jako nepsaný pravidla, že vyjeli jsme, řekněme, na autosalon do Frankfurtu v září. Oni tam ty Číňani byli taky, že jo? No a na kantonském veletrhu v říjnu už byly k dispozici vzorky. Prototypy. Prototypy a spol jaksi volně k objednání. Takže tahle dynamika se vytratila, protože tím, jak přišla 2008 krize, tak ten evropský trh začal stagnovat ve věci vývoje novinek, že ten vývoj je mimořádně nákladný. A to potažmo vedlo k tomu, že nebylo co kopírovat. Že jo? A vyvíjet na vlastní test fázi, to se tam příliš nenosilo, na to tam nebyl nikdo seřízený. Čili ty věci šly tak nějak jako vlastní cestou. Já teďka se ještě zeptám, teďka odpočím trošku z jiného ranku. Pochopili jsme nějaké ty etapy, že jo? Nejdřív jako typické offlineový prodejce, inzerce, pak přišel e-shop, katalogy, obrovská masivní síla. Jak dneska firma je velká personálně? Jak je třeba organizovaná? Nás něco mezi 40 a 80 lidma se podílí na tom, aby ty věci běžely tak, jak mají. Nejvyšší vedení dvě dámy. A pak je tam, řekněme, 10 lidí v nějakém vrcholném managementu, který to kormidlujou. A ten zbytek, máme relativně plochou strukturu, je ten výkon. Dílem výkon, který zvládá relativně automatizovanou skladovou distribuci. A zbytek je výroba, servis, předprodejní servis, to je významný termín v případě, že dovezete něco, co chcete, aby jak si mělo funkční a kvalitativní úroveň evropského standardu. To musíte vyspravit. A nakoupíte to fázi, tak to můžete nejdřív, je potřeba to uvést prostě do nebo se ujistit o tom, že to je v souladu, aby jsme si drželi nějaký brand, nějakou kvalitu. Takže tohle to vás dokáže občas i nepříjemně překvapit, že přijde várka, my jsme prostě připraveni a máme propracovanou metodiku k tomu, aby jsme ty věci odchytávali ještě dřív, než je z nich malér. Protože to, co nás všechny živí, není víc nebo méně úspěšná kampaň, ale živí nás zákazník vždycky. Kdo má v ruce měšec, ten rozhoduje a my se musíme chovat tak, aby zákazník u nás nakupoval, kroz naší komoditu. Aby nakupoval ideálně opakovaně. Přičemž samozřejmě jsou zajímavý trendy. Je tady jeden český výrobce zahradní techniky, který si zadává v konstrukčních kancelářích výrobu svých sekaček tak, aby jejich životnost byla tuším 128 provozních hodin. Což je krátce po záruce. Že? Na jednu stranu fenomenální strategie pro, řekněme, první dvě záruční období. Protože dobře, koupím si nemenovanou značku, no mi to krásně na té zahrádce funguje. Jedna nánku, ono se to rozbilo, ale bylo to dobrý, jak si to znova koupím, a když se mi to dvakrát po sobě rozbije, krát se po záruce. Long term business už tam není. No? Tak si asi koupím prostě příští něco jiného. VIP partnerem projektu e-shopista je společnost DPD.